Čau. Hej, brosky. Ty vole, Veru zase. Tak jak je, pardon. Veru, prosím. Počkejte. Co je? Paní Kiki chce, abych měla dobrý hovor, ale já ne. Kámo, Veru. Co je zas? Měl být maličký krokodýl. Já to zbytečně protahuji. Čau lidi. My pak hráme. Ne, asi. Protože mi hrabe kvůli tebe. Takže ahoj lidi, tohle jste jako držbu. Sklapni Kikino. Já se vypnu ten hovor. Já prostě nám teďkon bude hodně hrabat. Držu. Lidičky, kdybyste tady teďkon nám bude hodně hrabat, protože je ona. Tady se tady. Mluvíš na mě. Já teďkon dělám... Držbu. Potřebuji udělat nevím, Kikino, ale já teďkon potřebuju udělat úvod. Ne, já potřebuji udělat úvod. Takže, ty vole, na tebe teďkon co roví, jinak to neudělám. Prostě... Prosím, Veru. Lidi, já ji zabiju. Co chceš? Neřeš to. Takže já teďko... Nepůjde, já jinak neudělám ten úvod, jako to už protahuji 2,5 minuty. Takže to... Takže já nevím, co říkat kvůli tobě. Prostě teďka ty videa by mohly být lepší, protože prostě teďka, jak mám třeba tady ty počasí, tak prostě budou ty videa lepší, protože prostě ty videa budou lepší, takže podle by ty videa mohly být lepší, ještě k tomu takhle udělat. Takže takhle a teď jdu udělat baráček, ale prostě možná nějak v průběhu videa jsem musel nancovat znovu nový takový, protože tady nemám všechno. Takže jen důvod? Jo, to jsem udělala. Takže lidi, já teď jdu... Já se vypnu hovor. Ale tak mě to nech dodělat, a nic tady nemůžu udělat kvůli tobě. Já tě potřebuji ignorovat. Takže, lidi, prostě to, jak já budu, prostě chápete, já jak budu takový, jak mám prostě ty věci prostě na toto, tak prostě by ty videa mohly být lepší. A takže takhle a teď vám si jdu udělat prostě domeček a klidně si to můžete okopírovat nebo tak. Nemusíte psat, že to je ode mě, je mi to úplně jedno, jestli tam prostě se klidně nějak okopírujte nebo nějak tak, jak chcete. No, už no, chci to kopírovat. Ale to nevadí, takže klidně se ho nějak okopírujte, prostě kde se vám to líbilo, klidně si můžete udělat to stejný. Hele, to je to na vás, já vím, že... Hele, buďte normální v těch komentářích, řekněte, že se vám to nelíbí, protože
Já stejně taky vím, že mi se moc taky nelíbí někdy nějaký ty moje ty. Takže klidně řekněte, kdyby se vám to nelíbilo, já to úplně pochopím, protože upřímně nelíbí, takže já aspoň s váma můžu souhlasit. Co dělám? Jo, počkej, mám vypěl dobrý hovor, kurva. Dobře, tak mi nebudeš šetrovat. Kino. A ty si to kopírovat nemůžeš. Je zakázaný. Aha. Možná, že ti hlasavky chcíply. By the way, byly u vás čertí. Že u nás jo, jak jsi mohla posrat. Počkejte, já si ji musím dát na hlas. Tak Kiki, řekni jen, co se stalo. Byl Mikuláš, potom tam byli Angela, ty svavadili nějakou dětou písničku posranou, potom tam Já vám to potom přeložím. Řekl, že potřebuje si svoje pomocníky, tak jsem zavolal nějaký velet, nějaký třetí. Tohle až třetí vole, byli dvakrát butáti vole, jak si tě mohla popřát. A skákala jsem paní tece přes stůl. Bungee jumping. Když to můžete udělat taky, takže mi to nebude. Takže jako vám to přeložím. Prostě my jsme měli ve škole čerty. Kikina se mohla tak podělat, že skákala přes stůl. Kiki se mohla tak podělat, že prostě skákala přes stůl k paní učitelce, protože se bojí hodně krampusáků. Kdyby měla doma, ty vole, ona se tak posere. A protože se neměli masky. Takže budou mít problém. Možná. Oni mohli se mít masky pro ně, pro ty malý svině. A já. Ty vole, to nejfér. A víte ještě k tomu co? To byla mýho brachy třída. Takže můj bracha tam furt stál. Good. Co to má vidět? Nejhorší bylo, že to byla třída mýho bratra. Takže můj brácha tam celou dobu jen stál u mě. Jen u mě. Vlastně čerti úplně chodili všude a brácha jen u mě, ne. Vůbec mi házel uhlí furt do sešitu. A já, ty vole, nech mi ten můj sešit, já doslova ještě do toho budu psát, mě. Kurně. Nic. Tak Kiki. Sakra, já jsem se chtěla vysmát. Ale jako svině, víte to. Kurva, mě se tam zaseklo. Volím, že to není, že tady tu na obrázek držet. Čus, zavře se na to koukáš. Ale Dave, se na tohle koukáš, i když asi no, to nevadí. I kdyby se někde na to kouknu. Tak, no, to říkám. A jenom ti chci říct, že Kiki, ne, že Kiki říkala, že jsi byl ve škole. Jak se tak počkejte, já jí řeknu, když tak stalo. Dobrý, ona, to je konc. Ne, neřekla jsem to, prosím tě. Ale, že je projít v čem, že je David Čamša úplný. Já řekla, že je David Čamša úplný kokot. Kámo, Kiki, klidně, až tohle vydám, klidně se na to koukni. No koukni vám, to už tam tak 500 let bylo. Protože mi tady furt jenom přetahuješ. Já vím, protože mě to baví. No super, jak potom budu mít zase hodinový video jak s Terkou. Bro, já úplně, dobré, teďko nebudu kontrolovat čas a nebude to mít více jak hodinu. Hodina.
To je kapibaron. Kapibaron? To je roh. Podle mě roh. Ty vole, mé hlasivky odešly. Co? Ní. A nebo víte, co já udělám vánoční edici. Tohle bude vánoční edice. Víte co, ať vás teďko neprotahuji, já se prostě udělal ten barák a potom vám to ukážu. Já se jako odinstalovala, takže, kurva. Tady si budu dělat nový, takže paní Kiki vám chce něco říct. Jo, dívejte se, teďko bude dekakovat tu room, protože se má to se za mnou a dějí ráda. Ale mi ta stejně ráda, ty vole, mě chce vždycky ty vole nasrat. Ano, tak jenom se to nebudu ani omlouvat, že jsem... Jo, si to naučíte. To naučíte. Já když tak budu říkat krčku. Ne, já si dělám srandu. Nebudeš vysrát, a já ti nebudu říkat krčku. Budu ti říkat skřete. Skřete od Davida. Veroniko, nechme takhle jednu kamu, bohatě, ať já jsem takhle byl. Kiki, můžeš Davidovu tašku klidně hodit do popelnice. Takže počkejte lidi. Lidi má nový Toka Boka. Oh my god. Lidi, dokonce Kiki pouští písničky. Takže kdyby se slyšel nějaký zvuk, tak se omlouvám. Ale dokonce se vybral, že si vyberu ten barák. Ten se mi spíš jakoby líbí na to vánoční, to chápete. Teda holky, já se jako půjdu malovat, prostě s Kiki. Takže jenom tady ještě něco dodělám do tohohle rohu, což nevím, co, to nevadí, prostě, já tam prostě něco hodím, třeba, já nevím, ty vole. No, prostě tam se může třeba něco udělat, nebo tam může takhle nechat, nevím. Tady se prostě bude takhle dávat fotky, jo, hele, to nevím jak vám, ale mně se docela líbí, možná to ještě nějak dodělám. Takže tohle je konec. Nějak to možná ještě v průběhu dne, vlastně nějak to možná ještě dodělám, no možná zítra zase to budu dělat v průběhu videa, já nevím. Ale takhle se mi to docela líbí, takže ces.